Ahoj, tady Koledík, já si tam u nového videa z naší série Road to Money Top. A dneska, dneska se tady podíváme, no spíš tady postavíme nějaký domečky, aby jsme tady hnedka bedny neměli u toho bloku, kde těžíme, ale aby jsme to měli aspoň někde uskladněný a taky uděláme tady pro vesničany nějaký domeček. Protože v budoucnu s nima mám plány a myslím si, že kdyby nám tady umřeli z nějakého creepera, tak by to moc dobře nedopadlo. Takže to bude náplň dnešního videa, ještě vám tady ukážu, že jsem, takhle se to bude ukázat blbě, tady, že jsem trošku našetřil peníze, že už máme přes tisícovku. Taky jsem otevíral nějaký hlasovací klíče a nic dobrýho až asi na redstone tady nám nepadlo. Taky jsem si udělal tady iron chestplate, ironový meč a shield. A to je asi tak všechno, jo, ještě jsem se prokopal do další fáze podzemí a to je prostě, to jsou věci, co najdete v cavece, takže nic asi speciálního, co bych vám musel extra ukazovat. A my se můžeme jít asi vrhnout na tady domeček pro vesničany. Já si myslím, že nejlepší bude, když ho uděláme třeba někde tady. Nebudeme ho dělat moc velký, protože upřímně tam asi ani moc dlouho nebudou. Protože ty plány by se mohly, ty co s nima mám, by se mohly naplnit za chvilku. Máme i rovnou dalšího stavitele. Děláme ještě trošku víc plenků. Tak a jo, no, vypadá to jako hnusná kostka, ale tak oni vesničanové budou mít za chvilku ještě větší kostku, jestli vyjde to, co s nima mám úmyslu, no za úmysl, protože si postavíme jednou, teď ne, teď na to nemám ještě věci, ale jednou si postavíme, jednu si postavíme iron farmu tady, protože irony jsou velmi potřeba na vám bloku, zvlášť v začátcích. Takže když se kouknem teď, kde mám, jo, mám 6 ironů, což není ani na kalhoty pořádně. A no prostě, jo, hele, ten tam už jde, tak zůstaneš. Až tam bude chtít jít další, tak ho pustíme, možná, že už tam nechce. No, počkáme do noci, to budou chtít všichni. No, ale teďko jdeme na tu asi míň podstatnou část, ale s kterou budeme asi pracovat díl. A to tak, že si jdeme postavit náš vlastní baráček. Tak, to bych tady, kolik máme dřeva vlastně? Jo, tady máme ještě něco, tak to si tady rozkraftíme. Aspoň ještě, abychom měli nějaký věci. Tohle už nebudeme potřebovat. Tak. Jdeme si postavit něco, no jako ne většího, ale něco, co by aspoň bylo trošku lepší než tamto, protože to prostě nechceme mít tady. Jinak vám chci říct, že chystá jedna taková věc, teď už se na tom pracujeme a to bude můj Discord server, takže za chvilku, pokud máte Discord, tak se budete moc připojit na můj server, takže jestli ho nemáte, stahujte a budu tam třeba někdy soutěže, tady, že budete moc se mnou být ve videu a tak. Takže si myslím, že se to vyplatí. No ale než to tady budeme mít, tak příštím dílem, když se poštěstí, tak bych udělal nejspíš tu iron farmu, protože bez ní se moc nebudeme moc pohnout. Taky v co nejbližší době uděláme shop, protože ten je taky docela dost důležitý. Tak jo,
zatím je to taková velká kostka. Uděláme ještě dveře, abychom měli. Tak. Máme to. Ještě tam dáme i torčky, abychom tam neměli tmu. Tady a ještě dáme jednu. Třeba sem. Tak to je jedno. A teďkon tam dáme střechu třeba z birch plenků. Tady craftíme jich třeba, no to bude stačit. A my se tam teďkon vlastně musíme vystavět, no jo. Tak tohle bude stačit a jdeme tady nějak stavět střechu. Ono jako tady to fakt není náš finální baráček, takže to je, když si zatím uděláme jenom něco prostě normálního, tak to asi bude stačit. Takže tohle to bude asi zatím úplně bohatě stačit. OK, máme to nějak hotový. Já si myslím, že teďkon už tam můžeme nějak stěhovat věci. Tak dáme semka samozřejmě nějaký bedny, protože bedny jsou potřeba vždycky. A hlavně je bude muset taky trošku, no, já jsem měl to slovo, jo, rozpoznat, takže si taky uděláme menší sklad takovej, protože by to jinak byl blbý, kdybychom to tam měli jenom tak naházený. Tak máme to, ještě si semka dáme tu pec, ten crafting table. Tak a dáme si to třeba semka, tak, lí. No a už nám tady zbývají jenom ty bedny, takže to asi dorozstřídím, nebo i když počkejte chvíli. Tak, máme to tu nějak rozstřízený, jo, tady jim otevřu, protože bude noc, tak aby si tam šli lehnout, jo. A on šel spát jako, aha, ten jeden šel spát přes zeď, ale tak nevadí. No a my to tu máme rozstřízený, dal jsem semka dřevo, pak nějaký jako kámen a hlína a tak podobně, pak rudy, jo, splnil jsem betopas, úkol o tom někdy jindy, pak tu máme dropy z mobů, pak prostě kitky a tak, a tady máme ostatní věci, které tady zatím nemůžu nikam dát. No, ale já si myslím, že jako jsme udělali celkem malou, ale podstatnou část, protože aspoň tady můžeme teďkon rozšiřovat do ostatních míst, kde víme, že prostě něco může být a nezavazí nám to tady. Takže já si myslím, že tady to by pro tady dnešní video bylo všechno. Já děkuju moc, že jste se na něj koukali, a u dalšího videa ahoj.